Vážení cestující, České dráhy a DB Regio vás vítají ve vlaku Dráhy Národního parku a přejí vám příjemnou jízdu. Sehr geehrte Reisende, DB Regio und České dráhy begrüßen Sie in den Zügen der Nationalparkbahn und wünschen Ihnen eine angenehme Fahrt.
Nächste Station. Příští stanice. Krippen. Prosím, vystupujte napravo ve směru jízdy. Aufstieg rechts. Thank you.